Hraňka hraje na veřejnosti. Před první vystoupení bylo mnoho zkoušek a proto doufáme, že se vše podaří tak, jak má. Členy kapely jsou první křídlovka Michael Klech, druhá křídlovka Filip Beneš, Jan Holobrádek, tenor Lukáš Seďa, bariton Adam Muher, bicí Damian Ondriska, tuba Jan Janota, B klarinet Michal Seďa, S klarinet Vojtěch Štajder, S trumpety Jiří Šesták a Tomáš Bartuš. Určitě milým překvapením bude vystoupení kluků Josívka a Janíčka Srholcových. Reprezentují každoročně naše město na soutěži dětských zpěváčků regionu Podluží. Dnes uslyšíme písničky A já mám koníčka braného a Janíček zaspívá Ej mamičko, moja už tě předrůstám.